Přijali jsme pozvání na čaj Stop 09 do kanceláře na Praze 5, kterého se účastní dva politici zapsaní na pražské kandidátce Top 09. Prvním kandidátem je pan Petr Krátký, místopředseda monarchistické strany Koruna Česká. My jsme v letošním roce identifikovali významné nebezpečí, které spatřujeme v ohrožení demokracie na naší politické scéně. A rozhodli jsme se, že do letošního politického boje půjdeme s partnery, které za tím účelem vyhledáme. Slobili jsme jich několik. A finálně naše dohoda byla spojena s klubem angažovaných nestraníků a konzervativní stranou, s nimi jsme společně se rozhodli podpořit TOP 09. Oba kandidáty bych poprosil o radu. Moji známí jsou často nerozhodnutí pravicoví voliči mezi ODS a TOP 09. Jak je mám přesvědčit, aby volili právě TOPku? První, na co bych upozornil, je, že TOP 09 konzistentně celé volební období a prohlašuje, že nebude spolupracovat s ANO 2011, a to byl jeden z kmenových důvodů, proč jsme se je rozhodli podpořit. A druhým důvodem je otázka, nakolik máme být aktivní nebo pasivní v dalším vývoji Evropské unie. TOP 09 prosazuje, že máme být u jednacího stolu a evropské procesy máme aktivně ovlivňovat. My se s tímto názorem ztotožňujeme. Další kandidátkou je paní Kateřina Klímová, členka TOP 09. Přečetl jsem si, že jako politička se chcete věnovat především zdravotnictví. Můžete mi k tomu něco říct? Zdravotnictví se věnuji z toho titulu, že jsem lékař a znám systém zdravotnictví velice dobře. Vím, kde má slabiny a vím, jak to změnit. Také bych vás chtěl poprosit o radu. Moji známí jsou často nerozhodnutí pravicoví voliči mezi ODS a TOP 09. Jak je mám přesvědčit, aby volili právě TOPku? Přesvědčte je tak, že jim řekněte, že TOP 09 je stejně jako ODS pravicová strana, ale je více konzervativní a je, a to je to zásadní pro Evropská, na rozdíl od ODS. Ještě máte čas na růst. Já neříkám, že je v tomhle špatný člověk. To já neříkám, já nejsem vůbec jako nějaký český patriot. Já si dokonce myslím, že kdyby třeba byla nějaká velko, jak se to říká, velkorakouská říše, že by nám bylo třeba dát podstatně líp, než nám je teď.